Radnice získala v poslední době příslib několika dotací. Více než 5,5 milionu korun může použít na zateplení 3 budov ve svém majetku. A to mateřské školy na ulici Francouzské, Jeřabinky a domu dětí a mládeže. Více než 2 miliony korun jsou určeny na rozšíření varovného a informačního protipovodňového systému. Dále přes 2 miliony korun bude použito na koncepce a vzdělávání z operačního programu Zaměstnanost. Podpořeny jsou 4 aktivity, například zpracování územní energetické koncepce, plán zlepšování ovzduší či analýzy bezbariérovosti, které navazují na strategický plán rozvoje města. V tomto roce ještě pracovníci radnice podají žádost o dotaci na rekonstrukci letního stadionu. Studie počítá s celkovou částkou více než 30 milionů korun. V pondělí 7. listopadu se na radnici sešli zástupci škol, kteří spolupracovali na projektu Trestní odpovědnosti občanský průkaz. Starosta všem poděkoval za celoroční práci na aktivitě určené pro žáky 8. a 9. tříd a předal zapojeným učitelkám drobný dárek. Všichni zapojení partneři projekt zhodnotili, přednesli připomínky a náměty pro vylepšení a shodli se, že by v tomto pojetí mohla soutěž do budoucna pokračovat. Městské pozemky, které jsou součástí areálu skautského centra Vana Ivan, mohou na základě rozhodnutí rady města skauti využívat dalších 10 let. Nejedná se o pozemky, kde stojí budova Vana Ivanu, jde především o plochu bývalého areálu zdraví a okolní les. Radní zatím pozemky nechtějí prodat s ohledem na to, že skauti ještě nemají zaplacený úvěr, ze kterého financovali vybudování svého centra. Radnice si tak chce udržet vliv na další užívání pozemků, pokud by z nějakého důvodu nebyli skauti schopni dostát svým závazkům. Letecká oprava ožívá. Job Air postaví v Mošnově další velký hangár. Jen pár měsíců po doslovném z mrtvých vstání v podobě ukončení insolvenčního řízení. Job Air chce postavit novou halu, opravovat větší letadla a během několika let zdvojnásobit počet zaměstnanců. Nová hala přijde na 250 milionů korun. Firma ji chce financovat z vlastních zdrojů. Chybí ovšem kvalifikovaní lidé. Usiluje proto o získání certifikátu, který jí umožní školit si vlastní personál. Spolupracovat chce proto s Kopřivnickou Tatrou, která patří stejnému majiteli. Se stavbou chce Job Air začít v květnu 2017.